Čau lidi, tady Vrátě z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa. Jsme na takovým ohlodaným místě, kousek za městem, jmenuje se to tady Stony Creek. Takže mrkněte trošku na tu přírodu. Je hodně takových potučků a různých vodopádů a všeho možného. A tadyhle ta cesta, ona to není cesta, je to taková procházka, dřív to byla asi tady trošku, aby to zbrzdilo tu vodu. Ale v Queenslandu teďko byly záplavy a hodně cest, protože tady prší tady jenom v určitou roční dobu. A aby nemuseli pořád stavit mosty, tak dělají takovýhle jako průjezdy. Tohle není silnice sice, ale takhle to vypadá, že prostě je dolík a když je voda, tak přesto jde voda. A je to dost nebezpečný. A pořád tady řidiče varují, aby do takovýhle, když tam je voda, aby tam nevýjížděli, nenechají si lidi říct kolikrát. Pořád tady běží reklama na to, kde je voda, tam nemáš co dělat, nemůžeš projíždět autem. A teďko byly záplavy v Queenslandu a za tu dobu právě zemřelo díky těm záplavám 17 lidí. Je nás 5 milionů, zase jenom Queensland, nikde jinde to není. A ještě nepršelo všude, nebyly všude záplavy, takže pozor. 17 lidí je hodně. Z toho, musím říct, 12 lidí zemřelo právě díky tomu, že projížděli takovýhle cesty. Když si říkali, jo, no, trošku vody, to projedeme. Ale tohle je hrozně zrádný. Ta voda může stoupnout strašně rychle. A já nevím, kolik stačí pár centimetrů vody, která dokáže to auto nadzvíhnout a opak už ho valí daleko, daleko. Takže 12 lidí zemřelo díky tomuhle. Dalších 60 museli vytahovat tyhle aut. Takže byli zachráněni, mohlo být mnohem víc těch lidí. To se utopili v autě díky tomuhle, tyhle blbosti takovýhle. Oni si lidi říkají, jo, to projedu, to půjde rychle, nebo dobrý, nic se neděje. Ale ono to tak není, no. Tak zkusíme trošku do těch přírody, mrkneme tady, teďko jsme na tom mostíku. Tady bývá poměrně hodně lidí, dneska tady není nikdo asi, protože teď pršelo nedávno, tak je to trošku prázdný. Ta procházka je to, jmenuje se toto Glaciers Rock, je to pár kilometrů. A je tam krásný výhled, dneska tam nejdu, protože to je daleko. Tady jsou taky nějaký chlapci, kteří se vydávají. Tady je pěkná, příjemná koupačka, hlavně v létě, je tady, protože je to v lese. Tady Glacier Rock. Je to v lese, takže je tady chladněji. A voda bývá většinou studená. Tohle to je pitná voda, tohle je trubka na pitnou vodu, tady běží. Mrkněte, tyhle ty stromy mě vždycky fascinují, ty jsou úžasný. A mě to bude lepší vidět. Jo, takovýhle. Tyhle ty jsou úžasný stromy, tyhle vlastně jsou takový jakoby protipovodňový nebo protisesuvový zábrany těma kořenama. Tu hlínu, tu zeminu, tu půdu zbrzděj. Aby se to nebyla eroze, ano. Tadyhle je kousek dále taková pěkná místečko, takový pěkný místečko, procházka, cestička. Taková pěkná cestička. A tady, tam je takový krásný vodopádek. Tak se tam mrkneme. Zase jsem zadechanej, no není jenom proto, že jdu do kopce, ale taky, že mluvím do toho. To je náročně, ono by to člověk ani neřekl. A ještě musím držet ruku ve výšce ramen, což taky nepomáhá tomu. A držím tu kameru. Tak podívejte se, jaký... Sejdeme dolů, to bude lepší, asi vidíte. Takovýhle ze zhora, takovýhle lagunky tady jsou všelijaký. Vodopádky. Budu tady tu, dopojeme tady tu. To je schůdnější.
a mě neuklouznout. A nepřizavit se. Samozřejmě v tuhle chvíli můžeme se tady jet. Tak jsem uklouz, ale dobře to dopadlo, jsem celý. Jo, takhle. Pěkný, ne? Voda. Kaš. Jo, jde to. Takováhle voda, když se tady v takhle v ní vykoupeš, tak se cítíš, jako kdyby si omládnu. Je taková hodně osvěžující. Zurčí ten vodopád trošku. Já půjdu blíž k němu. Ten potůček, ta cesta, můžeš jít kolem ty cesty, je to asi 2 nebo 3 kilometry, já už si to nepamatuju, jsem tam dlouho nebyl. Protože kam bych se vláčel, když můžu skočit tadyhle do toho bazénku. I když tady bejvá hodně lidí, když je hezky. Dneska tady nikdo ku podivu není, to jsem překvapený. Asi všichni mají volno teďko, protože je dlouhý víkend, buď jsou na dovolený, nebo jsou na letišti zasekaný, anebo, co jsem se dočet teďko, že vlastně v průběhu roku 2021, když byly ty různý lockdowny a podobné moloviny, tak lidi se nudili samozřejmě a začali renovovat svoje nemovitosti. Teďko jsme zaznamenali v Austrálii nejvyšší nárůst cen nemovitostí za posledních x let. I díky tomu, že lidi se nudili, začali nakupovat, přestavovali. Dokonce za rok 2021 lidi utratili 12 miliard dolarů za za ty vylepšení na domech, za ty přestavby. Bylo to i díky tomu, že stát dával nějakou podporu, já nevím, když si utratil 100 tisíc, tak ti dali 20 tisíc navíc, nějak to bylo. Přídavek, pěkný pavouk, setkáte. Tohle je neškodnej. Tak ti dali tyhle peníze, díky tomu vlastně, co vzniklo zase, je, že nejsou lidi na práci, nejsou stavebníci, prostě jsou tak zasekaný, mají tolik práce, což znamená, že zase to zvýší cenu jejich, protože si můžou diktovat. Materiál samozřejmě šel nahoru a není. A varujou, že do budoucna to bude ještě horší, že materiál vůbec nebude. Že nebude na výstavbu nových domů, čímž pádem zase poroste se na těch starých a ubytování bude zase dražší pro lidi, nebo nákup nemovitostí. Takže vlastně je to takovej koloběh, takovej spirála inflační, kterou jsme si sami na sebe uštrikovali. Tak běžte, holky. Nazdár. Takže furt něco. Člověk, já jsem to už tenkrát říkal, že jsem si myslel, že dostavebnictví, to bylo jedna z málo odvětví, které v Austrálii nepotřebovali žádnou podporu. Už takhle bylo přehrátý, nebo taková ta vnitřní inflace tohohle toho odvětví. Stát do toho narval ještě další prachy. Tím, že dali ty přídavky těm lidem, lidé začali rychle něco přestavovat. Každý dělal střechu a já nevím, co všechno možného. A tím pádem zase se ty kola roztočily. Nejsou tam zaměstnané, nejsou tam ty síly, ty, jak říkají tomu, ty lidi, co umějí něco vlastně. Dneska už na celém světě nejsou zedníci, to je jasný, že jo. Tyhle ty obory vymírají, a za to jsou zase královsky placený. Pak se lidi divějí, že takovej zedník stojí víc jak doktor. Mnohdy tedy, ne pokaždý, ale je to tak prostě, že
Někteří se rozčilují, že vystudovali vysokou školu a dělají tamhle v kanceláři a ten na stavě si může diktovat a říkat, co chce a vydělávat, kolik může. Všechno jenom do času stejně, že jo? Ona se to jednou všechno zastaví, nejde to všechno rvát do nekonečna. A uvidíme, právě proto vlastně si říkám, že si kopeme vlastní díru, do které jednoho dne spadneme. Pořád se snažíme vyhnout tomu nevyhnutelnému, co nás musí jednou potkat to, a to znamená, že vlastně ta bublina musí prasknout, kterou jsme vytvořili díky těm všelijakým přídavkům. Hele, tady taky dávat bacha, když jdeš tady do lesa, tady v tom tropickém, tak dávej bacha, nemůže, lepší si nosit svůj toaletní papír záchodové, jo? Protože ty listy mají takový, já nevím, jsou takový chloupky na nich a může to popálit pěkně nepříjemně. Ono to je, i takový trávy jsou tady, takový, jsem to říkal o tom několikrát, oni mají na sobě ze spodu takový vlákinka, takový jako skelná vata to je skoro. A ono se to dostane do kůže a strašně špatně, dlouho to v tom furt to svědí a štípe a škrábe a nejde to ven. Čím více člověk škrábe, tím je to horší. No. Takže jsme udělali trošku přírodu, udělalo se hezky, tak jsem vás vzal mezi do lesa. Jo, proč se tomu říká Stony Creek, vidíte, je to samý kámen. To je v podstatě kamenitý potok. A to je teďko, ne hodně vody, ale až bude suchá sezóna, teďko pomalu končí, by měla končit v kalendáři ta dešťovka a začne sucho snad. I když tento rok zase je to počasí obráceně a jinak. Tak, pro dnešek já se s váma budu loučit. Zkouším trošičku nový koncept videí, tak mi dejte vědět, jak to tomu říkáte, jestli to je OK takhle. Protože, jak víte, ne všude v Austrálii je signál. Na pěkných místech, kterých bych vám rád ukázal, není signál. Tak jsem to dneska zkusil natočit dopředu. Ale měl by tam být ten live chat, což vy máte rádi, ten live chat, ale jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Vy preferujete, vždycky jste preferovali ty živý vysílání. Jak se na to zvědavý, jak to. Když by to fungovalo, tak by se nám otevřela další možnost videí z takových míst, kam se normálně si bez internetu nedostaneme, nebo bych vám je nemohl ukázat. Já se tam dostanu, ale vás tam vzít nemůžu. Tak mi dejte vědět. Tak pro dnešek, já se s váma loučím, ukážu vám ještě tamhle tabuli, kde to jsme byli. Někteří z vás říkáte, že rádi chodíte Google Maps po tom světě, to prošlapáváte si, tak do prčic šutra jsem zakon. No nic, tak mrkejte. Tak tady jsme my, jo. Takhle to vypadalo. Jmenuje se to tady. Tady je Lake Placid, tady jsme my, ten Stony Creek. Tadyhle je dálnice, vlastně tadyhle kousek je dálnice, takhle. Je to pár asi kilometrů z hlavní silnice, tady máte tu větší mapku, tady je město, to je takhle. Další pavouk. Asi se urodili nějak. Ale tyhle, jak říkám, oni vyrostou veliký, vypadají velice, ale jsou neškodný. Takže mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Zdraví, vrátě z Austrálie, ahoj.